Marek Hasbo zvolen hráčem utkání Denmarku. Jaké jsou ty dojmy po prvním zápase po novém roce? Tak hráli jsme vlastně po delší době, dejme tomu asi po třech týdnech, které jsme myslím docela solidně trénovali. A myslím si, že tím byl vlastně ovlivněn potom, nebo ovlivněna i první třetina, kdy jsme teoreticky nebyli připraveni na takového herní tempo. No a hlavně to ovlivnilo i mnoho vyloučení, takže myslím, že jsme tam hráli možná tři nebo čtyři oslabení. Tak se to strašně kouskovalo, bylo dobře, že jsme teda ten tlak ustáli, neinkasovali branku. Po první třetině jsme si něco řekli, že už bychom mohli začít trošku hrát víc hokej, víc pukem a dostat se nějaké střelbě, protože v té první třetině jsme možná měli jenom tři střely na bránu. Takže bylo dobře, že ve druhé třetině nám tam padl nějaký gol. A myslím si, že týmu se tak trošku spadla taková ta, ne že nervozita, ale jsme hráli po té delší době nějaký zápas a pak už si myslím, že soupeř už v té třetí třetině odešel trošku fyzicky, nám tam napadaly nějaké branky a dopadlo to tak, jak to dopadlo. Tam asi klíčové bylo i to, že jste ubránili 5-3. To si myslím, že rozhodně jo, no. Tam je tam hodně ošemetná situace, jako to, jak Šindy ho trefili do té helmy. Jestli se to píská nebo nepíská, ať už to záleží na rozhodčím, takže při nás asi stalo trošku štěstí, že to neuznal. A tím pádem to dopadlo, ta první třetina myslím 0-0, nebo tak nějak, a pak se to rozjelo. Přestože to tak nevypadalo, tak jste nasázeli soupeři 7 branek, pojďme k tomu tvému gólu, ten byl moc pěkný. Jo, ten první? Ne, já si to nějak vybavuju, jenomže myslím, že tam byl faul, rozhodčí zvedl ruku, takže jsme tam brankář odjížděl, tak jsme tam měli nějakou výhodu. Já jsem si nalil do středu mezi kruhy a Jirka mě tam dobře našel a já jsem se snažil trefit jenom prázdné místo brány a spadl to tam. Co trenáři, jako tak po zápase, spokojenost, fanoušci, trenáři, všichni kolem? Jo, já myslím, že dneska teda to sedlo, teda fanoušci přišli, byla výborná atmosféra, tím pádem se těm hráčům nebo nám určitě hraje lépe a ukořenilo toto vítězství. Ono se říká, že hokejisti bývají pověrčiví s měnou dresu. Měli jste nějaký problém? Moc to mělo jako zaznat druhou stranu, to moc pěkné ty tmavé. No tak popravdě, jako, to bylo úplně jedno v těm hraju. Až teďka vlastně mi to došlo, že jsme si vyměnili barvy dresu. Jo. Takže jo, tak jako modré, myslím si, že modré jsou hezčí než ty bílé, ale to je jedno, jako s čím prostě hrajeme za Havířov a i kdybychom dostali zelené dresy, tak asi budeme hrát za Havířov, takže tak. Takže je dobře, že ta pověrčivost tady úplně neplatí, tak Marku děkujeme a ať se daří. Jo, děkuju taky.